Stanislav Kučera. Vlastně hráči moc nevěděli, ale jestli míček škrtnul správně hranu, ale nakonec sebe Standa Kučera, kdy dokázal Ondru porazit, ale jak už diváci měli možnost vidět, v dnešním duelu jsou všechny zápasy dopadly jako naopak. Pro svůj tým, protože... Já si osobně myslím, že maličko, možná malilinkatý favorit Pele a Kubu Kleperlíka smetl, ono to bylo v koncovkách, ale vyhrál 3-0. Vědavý, jak se s touto situací vypořádá. Povedlo se mu to. Diváci si mohou všimnout, že oproti zápasu Kučera Olivares tady v tomhle zápase Ondra není úplně ten tu. Možná občas zautočit i backendem, který má výborný. Takže bude to trošičku jiný styl, než když proti Standovi Kučerovi hrál Felipe Olivares. Vyhodnotil správně, hrál volně, ostřeji. Potom zase útočit, bude toho určitě hodně takticky. A pokud nás útočí a mění ten rytmus, nebrání jenom, tak je to pro útočníka vždycky velmi nepříjemné. Krásná výměna. V rozhodujících fázích prvního setu. Čík zdeformuje a praskne. Jednoduchá chyba zapříčinila to, že Ondra Bajger získal první set pro svůj tým. Teď v tomto utkání 0-1 na sety. V dosavadním průběhu Ondra Bajger hrál velmi dobře. A bylo to takové kvalitní, čekal si na ty své možnosti, kdy si šel pro ten míček a zrovna teď to ukázal, že získal první bod ve druhém setu. Standa Kučera se ujímá vedení. Složitá situace hrát rozhodující zápas ve finálové sérii. Prozatím se s tím trošičce umí zautočit. Využil tu možnost. Je poskládat, když to tak řeknu, k tomu forehandovému topspinu a proto ten, je ten zápas opravdu nervózní a zase
to diváci musí pochopit, že kluci hrají o všechno. Pokyn, že to má držet déle na stole, má chtít hrát dlouhé výměny, protože v ten moment dokáže ten útočník spíš udělat chybu. Teď si to nádherně Ondra připravil, ačkoliv byl pod tlakem, tak výborným forehandovým blokem dokázal si připravit. Teď můžeme měnit, forehand jenom vrátil, nádherně a pak zakončil. Tím a je konec. Ještě ne, jako ještě ne. Vlastně nejhezčí výměna tohoto zápasu, kdy oba dva hráči hráli pěkně, ale teď. Ups. No. V tom pohybu, jako. Tam je ten základ, taky ti to skočí. A Standa Kučera se dostal do vedení 9-7. Timeout opět zafungoval i v tomto případě. Hnedka dva body po timeoutu získal Standa Kučera. Máme srovnáno na 1-1. Fandí a nás čeká třetí set tohoto posledního zápasu ve dvouhře. A možná i radila Ondrovi Bajgrovi, ať si vybírá míče, ať variuje, ať prostě nespěchá, protože ano. Je trpělivý a neblázní. Často dokáží vyhrávat ty krátké výměny, ty krátké míče. Prohrané dlouhé výměny, což... Oni obranáři vesměs ví, že ty dlouhé výměny jsou pro ně dobrý. Protože ten pravdu, tam je ta spodní rotace velmi, velmi velká. Takže útočník musí pěkně do kolen a musí to dostat na druhou stranu. Pardon, třetí bod. Po třetice vše dobrého. Tak to byla naprostá fantazie. Nádherný balón. Kvalitní a smrtící. Takže není schopný ani celý zápas. Ale moc rád. Velmi důležitou pro průběh tohoto utkání.
Stana Kučera proměňuje hned ten první, vítězí 11-8. A vede 2-1. V tomto důležitém utkání. Spíš jenom nastavit. Jako víc do zadní. To je dobré, tady tohle. Škoda. Ta by rozhodla tento zápas. Standa Kučera srovnává na 2-2. Standa předvádí velmi kvalitní výkony. V prvním zápase i v tomto druhém, tak uvidíme, jestli dokáže ten set, který má výborně rozehraný, si dokáže dotlačit. Si počkal a potom forehandovým topspinem překvapil Ondru Majgra. No tak. Nádhera. Nádhera. Tomu není co dodat. Ne, to bylo opravdu fenomenální. Série zpět na svoje stoly do pražského klubu El Niño Praha. Vedení 8-4 mu dává výbornou šanci tento duel vyhrát. Když štěstí stojí na jeho straně, devátý bod, to prostě od Stanislava Kučeru. Dva míčky oddělí od vítězství a od výhry pražského El Niño tady v Ostravě. Že první zápas dopadne tak, jak dopadl v Praze. Pětkrát jsme měli možnost vidět, že tomu bylo jinak, ale Standa šestý zápas zvládl. Dotáhl to do vítězného konce, vítězí 11-5 v tom posledním setu. A celkově tedy 3-1 na sety, poráží Ondřeje Bajgra, pražské El Niño. Přeci jenom vítězí tady v Ostravě 4-2 a o mistrovském titulu se rozhodne na půdě pražského El Niña. Tedy možnost využít domácího prostředí.